Ježiš, jak to chcíplo, ty vole. Smok je tam vyjel. A Neil ve vedení. Určitě. To je. Oh. Schumacher nějak skáče. Pětky rovno na dvojku, pojď. Jaký slip tam funguje, jo. To Merkel je dobrý zatáčka, jak to Volvo zase na rovince, bych řekl. Já nevím, jestli s tím Merkelem mělo trošku líp. Jako víc na jistotě.
to mazec teda jako. To jo, ty. Tak bejt tam kolizní zóna, tak jak to ucpám to lesíčko, ve. No, tam se někdo drsnul. Smuky. Asi tam pízdu nezat. Já to tak zvrdím. Jde pro mě. Pro mě taky. Ne, už si to dávají kluci, ve. První dvě kola v pohodě, aby se neřeklo. To začne. Tohle jde po trávě dobře, ne? Tři kola. No to nevím teda. Čiže to tak po minutu nevyjde. Thank you.
TV kamera, vole. Čapl, viď? Pohoda. Pro Moriho je to redukce
18 ruský kolem, můžeš si na to dát vlastní addon, jakýkoliv. Kolik Fordy tankoval, tyvo, já jsem tankoval plnou, on přijel o 10 sekund díl a vyjel o 3 dřív. Ty krása, ty vole, jako šivo. Já jsem byl asi u špatný štangle, já tam měl klasickou na auto, ne, tyvo. Ty kráso, tak to bouchne, ty. Ne, nekluzej svýho jedna. Taký drifty. Ty vole, smoky, vole. To nevydrží v tom VR. Se určitě pozvrací. Teď si představit, že jdu ve VR, to se jí země leje, já jsem tady v tichu. Jo. Máme asi. To čo ček. Jo, na prvtivo, tím rozsítit se, pojď. No, ty to budeš mít 5D se zánětem. Jezdí dobře, viď, teď. To ustřelilo 2 cm a říká drifty, ne?
ještě na 20 minut do konce. Já dám podlovu. Když jo, tak já za 9 minut budu do konce, no. Dal jsi tam kolo navíc, nebo ne? No tak většinou se jezdí čas plus třeba jedno kolo, že jo? Tak jestli si to típl, nebo ne? Jde? Hned potíme to potím časem. Takže jedeme čistě čas teda. Okej. Okay. Tam... Už mám buka, nebo tam byl někdo v trámě? Ne, červený, s čumákem. Aha, pejde. Asi jdu převodovku. Celý závod levačko, rád. Tvoje Fordy taky nepovolí, to ať se ti zamrzí čočky ty jeden. Přivolávej to, jo, prostě. To je stejně nakladně, jak kdybych byl na moušnu. Není možný, fetuje. Jo, Fordy tankoval málo, tak on to byl rychlejší. Teď si zatres na tankové plno. Filozofka.
No, byl, jsem to říkal, že tankoval předtím míl. Méně. To bylo rychlejší. Aha.
ale jako jo. Je. Zdejší, ne?
chyby a dvě místa do kupole. Ale mám asi špatný drogy, no, ještě. Aspoň si rozseknu ty dva VR-ky tady. Ha! Ty mě došlo palivo. Tady křiš. Ty vole. Asi málo tankoval, no? Je? Do showroho 100. Jo. Jde, mohlo to dojít třeba. To je dobře vypočítaný, jo? Krát škoda těch dvou chyb.
takový krásný čtvrtý místo. Bych tam jistil. Co to já říkám? Proč nejde zvuk? Proč nejde zvuk? Z třetí osoby asi nejezdí nikdo si myslí. Možná jde být tam už. Tam si nevykreslil pár. Jo, jo, všem. To asi nezahodl. Jo, ubírá to. 5 vteřin desetina. Jsem si to tam úplně rozsekal, tyhle. Jsou vůbec nevšim, že to mám nastavenou trojku.